Čau lidi, je to šílený, ale všichni víte, co se včera stalo. Z ničeho nic mi někdo na můj YouTube kanál nahrál video, kde údajně mi někdo hacknul YouTube account. Tady to video je. You have been hacked. Feels bad, man. You're going to die. Mama. Fuj. Asi víte, co se mi první hlavou, nebo spíš první věc nese hlavou. K***a, někdo by smažil moje živobytí do hajzlu. Ne, moje reakce v ten moment byla taková, že jsem začal řvát na Vláďu. To je můj primární stříhat. K***a, ty zase na něco kliknul, k***a ne, a já k***a jde na svej č***u, ty vole, co se to stalo? A on k***a, kamo ne. V začátku jsem myslel, že to byl k***a troll. Vy všichni víte, jak jsem se choval na Instagramu. No, momentálně se to stalo, ano, někdo mi hacknul YouTube účet a teď to řešíme a vůbec nechápu, co se jakoby stalo. Každopádně tu řešit v klidu, takže what? Ty vole, jako lidi moc to fake není. Vím, že vypadám jako v klidu, ale co mám dělat, že jo? Teď jako máte jako lákat, teď jdu vyřešit. Každopádně ty vole, když se mi ten účet vrátí, tak dneska by mohlo být normální video, jo, ale... Ty vole, nevím, to fakt... Jo, klidnej jako skála, klidnej jako skála. Víte, poprvé jsem si řekl, že ty vole, co když mi ten čurák hlásil a bude mi tam házet další videa. To byla jako moje první věc. Řekl jsem si, že i kdyby ten kanál měl, tak už bych ho dávno smazal a já jsem věděl, že za pomocí mé sítě, která se mi stará o můj YouTube kanál, bych ho dostal zpět. Ale furt je tady to, že někdo se mi třeba dostal do kompu, někdo mi ovládá na dálku můj počítač, někdo mi nahrává na můj posraný YouTube kanál nějaký videa. V ten moment jste si řekli, jakoby WhatsApp, kde jsem se mohl přihlásit, kdo to byl. Víte, normálně bych to řešil tak, že bych mu zaklepal na dveře a chtěl bych ho zmlátit jako malou čupku. Ale v ten moment jsem zachoval klid a řekl jsem si, že stejně už teď nic nenadělám. Jel jsem domů, změnil jsem heslo, všechno v chillu. Všechno naprosto v chillu. No, pak jsem si šel na trénink, tady vidíte video. No, a pak jsem tak večer byl a řekl jsem si, ty vole, že to byl fakt krutý večer, že jsem dneska mohl všechno přijít, ale zachoval jsem naprosto klidnou hlavu, Ty vole, možná jsem nezachoval nikdy tak klidně jako včera večer. No, a vzpomněl jsem si, že jsem měl ještě jednoho skurveného střihače. Ještě jednoho zasranýho střihače jsem měl. No, ale to neznamená, že jsem si to tušil, že to je on. Ne, najednou jsem mu napsal, ještě jsem mu poplatil něco, co jsem mu jakoby dlužil za nějaký video, už nějakou tu dobu a prostě to je jedno. No a tak jsem mu to poslal a napsal jsem mu takové dvě věty. Čau, poslal jsem ti ten cash a jen tak náhodou. Nenechal si někdy zapnuté IP nebo něco, aby se nám tady jakoby hacknul? A on ne, vole, já ne. A já OK, bro. Najednou ten chat odkliknu, koukám dál. A já mu tam ještě napsal. Hele, jako v klidu, já stejně zítra půjdu zjistit, jaká to je IPina. Ale vůbec by mě nenapadlo, že to ten čurák byl. Vůbec mě to nenapadlo, že by to vůbec mohlo být on. No, tak najednou se tak jako posedávám, že jo. A najednou mi zase cinkne zpráva. A já, what's up, bro? Tak jsem kouknul a najednou. Hej, kámo, to jsem byl vlastně já, jo. Byl jsem pranknutej a takhle. A já. Kurvenej. A teď najednou v ten moment, jako si řeknete, ty vole, mlátit ho za to nemá smysl, že jo, to je taková kvůli takový píčny, protože jsme to smazali celkem jakoby rychle. A tak jsem si řekl, co teď budu dělat? Jo, hlavně, poslouchejte, já jsem si tu zprávu nezobrazil, aby to vypadalo, že to. Tak jsem se rozhodl udělat to samé, co on udělal mě. Víte co? Ne, že by se mu smazal kanál. Ne. Udělal jsem jednu takovou věc, že jsem vzal mého kamoše Vildu. Čau lidi, já jsem William. A s Vildou jsme udělali video, kdy jsme mu volali jako policie České republiky za to, že udělal útok a že to má 4 až 6 let. Dámy a pánové, připoutejte se, protože tohle začíná být mega krutý. Jdeme na to! Tyhle skrytý číslo nikdo nezvedá totiž, no to je ten problém. Dobrý den, Jiří Stropnický. Hovořím s panem Martinem Kabele. Haló, dobrý den. To je čurák! Zavolej mu přes normální číslo. Přes normální číslo? Jo. Tak já jdu zapnout ID. Ne, kam mám vzal ještě jedno. Jo, dělej. 774 813. Jak to víš? Mám dobrou paměť na číslo. Jiného operátora. Volání do jiného. Jsi posral nebo co? Haló, dobrý den. Slyšíme se? Tady Jiří Stropnický, policie České republiky. Dovolal jsem se správně panu Martinu Kabele? Ano. Jen jsem se vás chtěl zeptat na pár věcí. Včera večer, ve večerních hodinách nám byl nahlášen kybernetický útok na na YouTube a chtěl jsem se zeptat, jestli o tom něco nevíte, protože jsme pátrali po IP adrese a našli jsme, že patří právě vám. Že jste dostal kontakt od rodičů. Ano. Dostal jsem na vás kontakt od rodičů, takže bych se chtěl zeptat, jestli o tom něco nevíte. Ano, nevím. Nevíte o tom nic? Říkám, že o tom vím. A jedná se tedy o kybernetický útok, ve kterém byla dokonce výhruška smrtí, tedy odnětí svobody 4 až 8 let. Jestli se může dostat na výslech. Ahoj. Slyšíme se? Ano. A chtěl bych se zeptat, jestli byste se mohl dostavit na výslech. Jo, asi jo. Tak já vám pošlu adresu, můžete mi nahlásit váš e-mail. Můžete mi prosím vás nahlásit váš e-mail? Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Můžete mi prosím vás nahlásit váš e-mail, abychom vám poslali adresu, na kterou se dostavíte. My vám napíšeme přímo, i oznámení vám přijde poštou, abyste se dostavil v určitou dobu. Jasně, OG. OG. Dobře. Zeptej se ho, jestli se může dostavit zítra. Chtěl jste se předběžně zeptat, mohl byste se dostavit zítra kolem poledních hodin? Já mám bohužel vyučování, takže nejspíš ne. Do kolika hodin máte vyučování? Do 6 hodin večerních. Řekni, že ti to nezajímá. No, my jsme schopni vám dodat i do vaší školy omluvenku, jelikož se jedná o státní záležitosti, takže to když tak není problém. Já můžu se ještě zeptat, tohle není vtip. Tohle není vtip. A voláte mi ze soukromého čísla, proč? Ze soukromého čísla voláme, protože z soukromého to většinou lidi nezvedají. A vy jste první telefon položil, tak jsme museli zavolat takto. No, první telefon byl také ze soukromého čísla. No, že ano, že vím. My víme, protože nám lidé ze soukromého čísla nikdy nezvedají. No, a já jsem ho zvednul. Že ho típl. Vy jste nás típl poprvé. Počítal jsem s tím, že... Řekni, jestli se z toho dělá prdel a že... Jestli jsi... To jsem si řekl, jestli to bude vážné, tak to snad vezmu. Tohle nejedná se o žádný vtip. Já vám pouze říkám, že když voláme ze soukromého ID, tak 90% lidí to nezvedá. Proto máme vytvořené už normálně číslo, které jde vidět. Dobře. Takže se mám... Vy mi pošlete e-mail a zítra se mám stavit na policajní stanici. Pošleme vám e-mail přímo, vám i přijde poštou, adresa, datum, dostanete samozřejmě omluvenku do vaší školy, protože se jedná o státní záležitosti a to není žádný problém zařídit. No, a dovolte ještě jednou, jestli se můžu zeptat? Stropnický. Jedná se o kyberútok s výhruškou smrti. Výhruškou smrti? A jak nevím, o co jde. Na kanále YouTube jistého uživatele Vladimíra Kadlece, jestli se nepletu, má tady nickname Vlada Videos, jestli to čtu správně, nevím. Bylo nahráno video, ve kterém je nějaká postavička, která vyhrožuje smrtí. U nás podle paragrafu 6 odstavce 4, pakliže nějaká osoba vyhrožuje smrtí nepřímo, tak se to bere tak, že útočník vyhrožuje smrtí. Jestli o tom něco ještě víc ví teda. Jestli teda o tom ještě něco víte víc. Jestli jste to udělal přímo vy, nebo... No, já nevím, co můžu úplně říct po telefonu. Takto. Jakože celkově všechno, ale že zítra řekne zbytek. Celkově můžete říct vše, co máte na srdci a zítra můžete nám dodat věci, které si připravíte. Ano, v podstatě o žádný kybernetický útok nebo něco takového se nejednalo, jelikož jsem k účtu přístup měl. A v podstatě jsem i pro vládu a Vladimíra Kadlece stříhal videa. A bohužel právě jmenovaný to nahlásil včera ve večerních hodinách na policii. A ještě dneska neví, co dál. A dnes ještě neví, co dál, protože vypadal v šoku. Takže jestli o tom, takže... Takže Martine, zítra se nám dostav, ty to máš za to, ty ale taky se slekneš včera. Ty vole, právě, já jsem byl právě v klidu úplně, ale já jsem protože vy jsem věděl, že to změním a že mi to již tak vrátí. Ale já jsem řekl, ty zmrd, protože já jsem si to včera nezobrazil tu zprávu. Ty se strogas, jako teď už jsem ti věřil, dobrá. Ale víš, když jsem prokaz, no. Tak to YouTube, vole, to YouTube, kámo, neříká nikdo na světě, vole. No jo, ale já jsem to právě řekl, že ti staří na té stanici vůbec nevědějí o Sáb, že jo? No, a právě, a my jsme jakoby řekli, že já jsem mu říkal, ať řekne YouTube z důvodu. No a kámo, a právě... Dobře. Ale, a fakt, a já ale prosím, já jsem na stranu Trenka. Ale kámo, ale dostali jsme tě, vole. Jo, tak jo, dostali jsme. Dobrý, hele, tak jo, tak zatím čus. Čus. Kámo! To vidím! Takže doufám, že vám tohle video líbilo, jo, já vím, možná to bylo trošku drastický a začátku nám trochu nevěřil, jo, tohle bylo fakt na hovno, nevěřil nám, ale pak jsme ho zlomili na tom, že tam je sazba 4 až 6 let a hlavně Vilda byl trošku nervózní, ale mluvil naprosto dobře, takže dámy a pánové, z tohohle plyne jednoto. Jestli si myslíte, že se mnou někdo tady prda, tak to ani kur... ani z prdele se tohle nestane. A věřte mi, nikdy nenahrávajte na cizí YouTube kanál nějaký videa, či nějaký p***ny, i když to může být sranda. Toho člověka to může nasrat a já jsem to vyřešil ještě v klidu. Ale, jak se říká, nejlepší odplata je to, co uděláte to samé tomu druhému člověkovi a mnohdy ještě někdy horší. Děkuji všem za podporu, díky, že jste mi to včera napsali, jsem rád, že jsme naše silná komunita. Já se zatím s váma loučím lidi a tohle je celkové vyjádření k tomuhle, co se stalo včera. Já se zatím s váma loučím lidi a zatím čau. Zatím čau! Musíš mě milovat, zatímco budu pilovat. Flow dope, shotgun, který bude killovat. Holou, tak moc, že už nejde vychovat. Souboj vyhráš, když budeš cheatovat. Musím žít proto, abych mohl jít. Toto není jenom beat, rhyme to musí dealovat.